Krásný den, milí diváci, máme pro vás další vydání krajského magazínu a jsme rádi, že jste s námi. Na Velehrad zamířili 4. a 5. července tisíce poutníků. Opět po roce se tady konaly Dny lidí dobré vůle, které i letos doprovázel bohatý kulturní program s výrazným duchovním přesahem. Ani vysoké teploty neodradily na 30 tisíc poutníků, kteří 4. a 5. července zavítali na Velehrad. Na místě možného posledního odpočinku svatého Metoděje v rámci Dnů lidí dobré vůle oslavovali svátek obou věrozvěstů, kteří na Moravu přinesli křesťanství, zavedli slovanský jazyk do bohoslužeb a vytvořili slovanské písmo. Záštitu nad velehradskou poutí převzala manželka prezidenta Livie Klausová, hejtman Zlínského kraje Stanislav Mišák a olomoucký arcibiskup Jan Graubner. Ten připomíná, že dívat se do doby Cyrila a Metoděje znamená dívat se ke kořenům naší kultury. Při přípravě těch programů se snažíme o to, abychom vycházeli z postoje Evangelia. To znamená úcta k druhému člověku, svoboda, ale také zahledění se do Boha, který je láska. A když se mu otevřeme, tak to vytváří i vztahy mezi námi. Kromě aktivit pro životní prostředí, které hnutí Brontosaurus připravilo v Archeoskanzenu, sportovních klání pořádaných Orlem nebo pestrého programu pro děti, mohli účastníci poutě absolvovat kurz školy lásky v rodině podle Jiřiny Prekopové nebo zhlédnout celou řadu soutěžních i nesoutěžních výstav. Jednu z nich připravil farář Vít Zatloukal ve spolupráci s autorem fotografií Jindřichem Štrajtem. Dostala název Brána naděje. Už tradiční částí programu je ruční přepisování Bible, které od roku 2005 organizuje České katolické biblické dílo. Záměrem je zapojit lidi dospělé do činnosti, která jim přiblíží Bibli tím, že ten konkrétně vybraný úryvek vlastnoručně přepíší. A děti zapojit tím, že tematicky k těm textům namalují nějaké obrázky. To takhle, jak si vznikle, my potom svážeme a vznikají ty biblické knihy v takové zvláštní podobě. Účastníci před 8 lety začali knihami Mojžíšovými a propsali se až ke starozákonním moudrostem. Za celých 8 let se pera chopili více než 4 tisíce lidí. Přepisování zaujalo i arcibiskupa Graubnera. Právě toto naťukle říká, setkal jsem se v takových ohlasech zvláštních, co to s někým udělá, když si ten text tady takto přepíše, jak se k tomu rád vrací. V předvečer svátku svatých Cyrila a Metoděje se na Velehrad sjíždí také vozíčkáři. V bazilice se proto uskutečnila imše pro zdravotně postižené. Středeční program vyvrcholil večerem lidí dobré vůle. Jeho stěžejní součástí je koncert s 13-letou tradicí, který letos vynesl necelý 1 000 000 korun. Na jevišti ani tentokrát nechyběla cymbálová muzika Hradišťan, tedy soubor s velkým uměleckým přesahem. Koncert tradičně zahajuje velkomoravským chorálem. Od začátku ten koncert lidí dobré vůle byl vnímán jako otevřený koncert, prostě otevřený všem lidem. Za ta léta se tady vystřídala spousta různých skupin, orchestrů, filharmonii, sborů a tak dále a věhlasných osobností. Kromě populárních interpretů Elis, Anika nebo kapely Činasky se letos na pódiu objevili i Štěpán Drak s Alfredem Strejčkem nebo Zlínská filharmonie Bohuslava Martinů. Ta s Hradišťanem úzce spolupracuje. My jsme vlastně ten cyrilometodický rok už zahájili koncertem v bazilice Santa Maria Maggiore v Římě společně s filharmonií Bohuslava Martinů. Letos budeme zpívat ještě a Atvěž, ta filozof Konstantin, což je text, kterým filozof Konstantin, tedy svatý Cyril, obhajoval v roce 868 staroslovenštinu, tenkrát jako další liturgický jazyk a jemu se to podařilo. Jiří Pavlica zhudebnil celou řadu textů o Cyrilu a Metoději. Teď se chystá zpracovat jeden od česko-polské básnířky Renaty Puclacher. Gro čtvrtečního svátku představovala mše na nádvoří před bazilikou. Celebrantem byl kardinál Dominik Duka. V příštím roce budou součástí poutě oslaví 11.50. výročí od příchodu solunských bratří, kteří přispěli k formování kultury v českých zemích. Jsou to další a další akce, které my chceme nejenom na úrovni kraje, ale protože to vnímáme jako záležitost celorepublikovou a taky to koordinujeme jak s církví, tak s kanceláří prezidenta,
abychom si ten jubilejní rok opravdu připravili co nejlépe a samozřejmě co nejvíce využili toho odkazu pro tu budoucnost. Na to jubileum se připravujeme už řadu let. Čím je blíž, tím je to jaksi intenzivnější. Velehrad má co říct celé kultuře naší země a nejen naší. Jak se ukazuje, celá řada dalších národů se hlásí k tomuto odkazu i konkrétně k Velehradu. Ve Valašském Meziříčí přijde o práci bezmála 500 lidí. Hlavním důvodem je ukončení výroby ve společnosti Shot Solar Česká republika. Novou práci budou hledat velmi těžko, volná místa nejsou. V tuto chvíli je na úřadu práce evidováno 1900 uchazečů o zaměstnání. Největší tuzemský výrobce solárních panelů oznámil, že ukončí výrobu na přelomu června a srpna. Jde o největší propouštění na Valašsku za poslední léta. Bylo to v podstatě jediné východisko ze současné situace ekonomické na trhu. Důvodem je také obrovský tlak na trhu ze strany čínských dodavatelů a propad cen. Za tohoto stavu byla situace neudržitelná a majitelé se rozhodli k tomuto kroku. Toto rozhodnutí se dotkne na jednotce Shot Solar Česká republika prakticky všech zaměstnanců, je to 497 zaměstnanců, kdy převážná část skončí koncem měsíce září. Podobná opatření nepřijali jen ve Valašském Meziříčí, ale také v závodech v Americe, Německu a společném podniku v Číně. Tato avizovaná změna, která je rozhodnuta na společnosti Shot Solar Česká republika, se v žádném případě nedotkne dalších poboček společnosti v areálu Valašské Meziříčí. Situace je o to složitější, že o práci nepřijdou jen zaměstnanci společnosti. Já musím říct, že to není zdaleka jenom 500 lidí. V firmě Shot pracovalo zhruba 140-150 agenturních zaměstnanců, pak je třeba počítat také to, že společnost nasmluvávala mnohé služby externě, to znamená, že v té terciální sféře také dojde k propadu vlastně zaměstnanosti. Vedení města se rozhodlo oslovit velké zaměstnavatele v regionu i radnice ve Vsetíně a v Rožnově pod Radhoštěm. Chtěli bychom pozvat velké firmy, velké zaměstnavatele tady k nám na radnici a oslovit je s prosbou nebo s nabídkou využití té kvalifikované pracovní síly. Společnost se zavázala, že splní všechny své závazky vůči partnerům i zaměstnancům. Samozřejmě splníme taky všechny své závazky vyplývající ze zákonných ustanovení a také z uzavřené kolektivní smlouvy s odbory. Situaci ve Valašském Meziříčí budeme dále sledovat a ze společného jednání přineseme další reportáž. Vesnička přímo na pomezí Slovácka a Valašska, to je Hostětín. Tato obec se proslavila především svým zaměřením na ekologii. V posledních dnech se ale zabývá především svou historií. Slaví totiž už 600 let od první písemné zmínky. Maličkou vesničku Hostětín přímo na hranici Slovácka a Valašska zná dokonce i britský následník trůnu princ Charles. Ten totiž během své návštěvy České republiky navštívil Prahu, Brno a právě maličký Hostětín. Zajímal se tady o ekologické provozy, na kterých je vesnice založena. Proslavená je také zdejší moštárna. V posledních letech ale hýbe Hostětínem výročí. První zmínka o obci se totiž objevila právě před 600 lety. Slavíme to průběžně. Dneska vlastně začínáme takovým koncertem skupiny Flérek populárním, který věnujeme našim občanům a rodákům. No a hlavní slavnosti chystáme na hody, to znamená na srpen, druhou polovinu srpna, kdy má přijet i arcibiskup Graubner a zase bychom rádi, kdyby přijeli všichni rodáci a i další občané. Já jsem od Lípečka, z tej čertovej skaly. Nedaj Bože, nedaj Bože, nedaj. Píňa čertí prali, píňa čertí prali. Vzhledem k tomu, že má Hostětín celkem 240 obyvatel, vypadalo to, že koncert si nenechala ujít valná většina obce. Flareti se jim za to odměnili svými originálními písničkami, z níž mnohé už dávno zlidověly. Začátek oslav tak byl opravdu podařený. Hostětín se do dalších let zaměří především na udržení toho, co se za poslední léta podařilo vybudovat. Raději bychom spíš pracovali na tom, abychom udrželi to, co je, protože je to celkem náročné finančně, takže se budeme snažit, aby to pracovalo a aby jsme tím pádem vytvářeli co nejlepší podmínky pro lidi a pro tejší občany. To byl aktuální krajský magazín. Děkuji vám za pozornost a přeji vám krásný zbytek dne.